Čus, bus, tady Bertus. Máme tady další pokračování ve snovém runru. Budeme zase snít o dalších cestách. Nebo snít. Snít ani tak ne, spíše dělat, že jo. Takže dneska vezeme sekvoje. Kamže to vezeme? Tady, živé hrany. Řeziva. Řezivo, no. Vezeme řezivo, dva pořádný špalíky. Takže... Ups, do auta. Tak co je, vole? No, máme ráno. Jedu tím, čím jsem měl minule. Takže, správa nákladu. Ne, železnice nechceme. Chceme... Sekvoj. Tak. Pěkný špalíček. Já už jsem totiž zase zapomněl, v jakým tom... Na jakým to lze vozit. Jsem si řekl, hele, mám tady ty velký. Je to na pět pozic, i když tady je nachystaný pětipoziční ještě jeden. Ty vole, jak to hezky odletělo. Byla asi chyba, tohle koukám. To byla asi chyba jet tudy. Ale my si poradíme, že jo. No, jestli... Tady je zhruba takový hrb, no. Jako prázdnej to jsem projel. Brnkačka, lahoda, pohoda. Přemýšlel jsem jet po kolejích, ale radši ne, protože ten terén je tam taky takový všelijakej. Takže tenhle ten první si dám na cestu. Kde je vlastně cesta? Tady bude někde... Jo, jak to tady vyskakuje na mě. Jo, hele, už bych to mohl dát takhle. Dám to tady na cestu, s každým autem zvlášť. Kousek teda bude asfaltka, ale pak bude hliněná cesta. A my to vezeme na první mapu vlastně, jo. My to vezeme na první mapu. Takže, vypne motor. A odsaď tady po tyhle ty... To zrovna taky není dvakrát pěkná tahle cesta, jo. Takže... bude asi trošku divočinka. Tak, tady mám paliva víc, ale koukám, že mám krapet poškozený motorek. Tak, správa nákladu je tam. Hele, rozjeď to, co to jde. Ať se tak nezaseknem. Třeba to i přeletíme. Vidíš, asi těžko, že jo? Když řekl by, že... Jo, ty kráso, hezký, mistr, vole. Mistr, jakže se to auto jmenuje? Ty vole, já nevím. Já mám čím dál větší problémy s pamatováním názvu a jménem. Je to teda čím dál větší katastrofa. Tak, hlavně nenechat zabržděný auto, jo? Jinak to nebude táhnout tak, jak bych potřeboval. Tak, vyměnit do katíka. Nastartujeme katíka. Ať na to líp vidím. Chytne ho tady takhle pěkně a můžeme jet. Z úsporných důvodů vypnu předek, protože nevím, čeče, jak mě to bude stačit. Na druhé straně, jo, před mostem, ano, před mostem. Co je, proč to? Jo, ona si jak do mě naráží, to bude ono. Takže když má vyplý motor, tak to do mě bude vrážet. Když mu ho nastartuju, tak do mě vrážet nebude. Zajímavý, jak to může mít vliv na ty brzdy, že jo, takhle. Tak, hlavně zaber. Jako siš to bejk, to skutku. Ano. No hele, když by došlo palivo, tak myslím, že není problém přepřáhnout. No největší problém bude tam v tom krpálu na druhý mapě, až se tam dostaneme. Tam teda jsem na to zvědavý, jestli to vůbec ujedu. Já jedu schválně tuhle druhou stranou, protože to je kratší. A trošičku náročnější než... to tady valit po asfalce. Ale ze spod asfalce to tam je další.
No, každopádně na té první mapě jedeme na tu pilu těch bažin, jo. Takže tam přes jednu bažinu pojedeme, takže nevím, jak to tyhle ty auta zvládnou, ten úsek s touhle kládou velikánskou. Jo, auto za mnou ještě je, je to dobrý. Táhne to dobře. Autička jsou teď pěkně vytížený. Furt mají co dělat, tak uvidím příští misi, co budu muset vozit. No, já bych potřeboval udělat ten mezisklad tady na tyhle ty mapy. Ale zase jsem chtěl mít tyhle ty tahouny tam. Teď nevím, jestli to budu vozit na těchto návěsech, nebo jestli na těch s těma... Koukej, tady je taky nachystaný návěs. Hele, tady si můžeme dotankovat. Já si tady dotankuju, mám tady malou cisterničku. Tak asi ne, tak zkusím popojet. Snad odsaď vyjedu. Takže dotankovat. Hovno! Nezví dělat prdel. Já jsem to asi vycucal, no. Tak budu doufat, že dojedu, no. Tak se zase couvnem. Au. Teď jsem do něj křápl. Terénní cisterna je prázdná, ty vole. No na to tady auto nemám, s kterým bych to měl. A velký přívěs se mě teď původně nechce. Zase to odpřahovat, zapřahovat, chytat za špagát. To je moc komplikovaný. Tak hlavně pro tohleto. Ty vole, nespadni do ty škarpy, jo. Super. Jeden jako s medem. Tunel Blanka. To ne, to je tunel. Tunel Lojza. Ty vole, tady je benzínka do prd. Shit, vole. Já jsem normální. Fakt, skvělá. No tudy já jsem jel vlastně jednou nebo dvakrát. Myslím, že jednou. Že dotankujem. Tak, máme plnou. Ten druhý bude mi dost paliva, protože to už jsem dotankoval a na motor to skoro nejede. Takže ten prdím. Jo, koukám, že to tady vememe vigolem teda, no. Ježkovi oči. Ježkovi oči, co já to tady vyvádím. Tak, auta jsou tady v obě. Jdem na mapu číslo 2. Tam teda je ten velký úpad. Co budneš? Neškrábej to. Tak, odbrzdíme. Já mám teď obavy, že ten druhý je taky zabrděný, že zase nepůjde táhnout, vidíme. Stát. Tenhle druhý kolík. Jedem. Říkám, vole, že nepůjde táhnout. Hajzl. Mít auto Fright Night. On je zabržděný, no. A to já právě nechci. Kvůli tomu pak mě to nechce vůbec jet. No, už to jede. Super. Nevím, jak ta automatika tady v té hře funguje. Tak
Každopádně ne tak, jak by asi mělo. Takže si toho musím kontrolovat. Jo, tady asi trošku opatrněji skoukám. Tak a teď se... No rozjet, s tím lidím se moc nerozjedem. Každopádně... Hlavně, ať se to nevyseká, jo? Tyjo. Nastartujeme druhé auto. A jedem. Jedem nahoru. Tyjo, dalo to dokonce sedmičku. A teď tohle to vyjet. To je největší kopec, jaký jsem nikdy viděl přímo dolů. Takovýhle sešup brutální. Jo, náho napřady by to chtělo. Už jsem tu něco táhla, vyjeli jsme dobře, ale to jsem měl, myslím, že jiný auto. To je, by mě zajímalo, jaký to je hele, úhel, ale je teda hodně, no, hodně. 45 stupňů tam v tom místě. Čeče, hele. Obavy byly zbytečný, viděli jsme to úplně krásně, super. Teď ještě projet tou bažinou. Ještě tou bažinou tam projet, tam to bude takový o to se tam zaseknout. Tady bych mohl být na druhé straně relativně brzo, že jo. Když, no, ono. Jo, tady to je blíž ten tunel udělaný. Je to víc jakoby vycapený sem do té mapy. Ergo, což ty tam. Kdo pak na mě myslí? No, manželka určitě ne. No, takže tohle vyhulit ještě do kopce. Teď tam zaber taky. No, už vidím tamhle přechod na další mapu. A mě nikdy nespadnout. Tak to tady jezdím dost riskantně. Hlavně na ten most to bylo takový tak-tak, jen tak-tak. Nemám asi nejlepší auta zrovna na tyhle ty návěsy, člověk by řekl, že už by měl mít něco jako koloba. Ale s těmahle to jede rychlejc, no. Tuj, no počkej, myslíš, že to projedem takhle? Já si myslím, že ne. Takže zpátky. Trošku jsem to přepísk. No tak. Přesunout. To neubrzdil, pak jsem to nestihl. Tak, a teď nás čeká hrůza. Ale já si myslím, že to snad tak hrozný nebude, uvidíme. Už tak mám poblíž toho Twin Steera šílenýho. Jenže tam jsem si hrál, tak se mě Voron s vlekem převrátil do lesa. Takže to tam teď ještě budu muset pak vydolovat. Jsem si hrál, jsem najel i s návěsem na Twinu v přívěs. Jenomže ten přívěs je prostě krátký na auto s návěsem. No. Jo, tady zase budu muset přeskakovat. Takže vyměnit auto, odbrzdit. Ne! Bože, ty vole! Kurva! Místo Včko jsem zmáčkl Cčko. Cčka, sbírám Cčka. V tom je ta léčka.
že mě dochází FET. Neboli léky. No, tak to zase přeskočíme a můžeme zase zpátky, no. To jsem zvědavý, co se stane, bože. Aby mě to tam nerozstřelilo auta na celou mapu. Takový menší zdržení, no. Úkolů ještě spousta před náma. Já teď dělám ty videa krapet nepravidelně, protože je to krapet bída. Hold mě to. Bčko, jo. Vyměnit auto. Tak. Ta nová se... nový přídavky do Sonora. Mě to trošku... ubrali sledování. Jo, počkej, my hned z fleku jedem doleva. No jasně. Hned z fleku doleva přes bažinu a tadyhle. Tady to vezem nahoru. Podívej, jak to hezky jede. To je paráda. Si tě přitáhnu kousek. Jo, hele, ty vole, doufám, že se... To nepřevrátí, já nestíhám sledovat dopředu a ještě dozadu, ale vypadá to, že tam to bude dobrý. Já ho zas nastartuju teda. A tady hodíme předek. Takže tady to je do kopečka. A jeden. Já doufám, že to zmáknem. A budeme mít živé hraní řeziva. Jo, až se za náma práší zase. Tak, tady první problém. Tady bláto stříká. Super. Dneska jsem byl v lese s tereňákem. Taky super, všude bláto stříká, jak u život. Pěkně nadojený, jak pršelo, takže paráda. Krapet větší riziko nebezpečí, že tam člověk zapadne. Ale dobrý, mápli jsme to. Tak, teď je riziko, že tady zapadnem, ale... No, doufám, že ne, no. Hele, brzdí, když jsem ubral. Každopádně tady je někde... No, já tady bych se mě teď hodila spíš terénní převodovka, člověče. Jinak pojedu šnekovitě, no. Pojedeme šnekovitě, ale... Ten by mohl třeba i tlačit, viď? No. No, hele, konečná, ty vole. Ne, není konečná. Jsem se bál, že tady zůstanu viset na tomhle gumákovi. Hele, já mu zkusím... Já mu dám... Dá ho napředek. Jestli mu zůstane zaplej, to fakt nevím. A i to přepínání nešťastný. Dobře, tak mám tě blíž tady, tak to dám takhle. Já jsem chtěl dát uzávěrku a ne vnitřní pohled. Tak, jedem. Jo, já ale nevidím, jestli se mu... Jo, točí se můj přední kolo, super, takže... Takže to funguje, jak jsem chtěl. Bezvadný. Takže nás čeká tady malá bažinka. Naštěstí je krátká, no akorát ten strom tamhle, no tamhle ten strom. Musím tou vodou.
Škoda, že ta uzávěrka nezůstane, no. Proč ta silniční převodovka nemůže mít terénní? Bylo by to lepší, že jo? A já budu doufat, že mě pomůže ten za mnou. Tak, tady abych se tomu vyhl. Prostě přímo přes to jet nechci. Ajajaj. Ajajaj. Dnes se... Jo, já jsem se zasekl u toho smrkáče hnusného, no, tak to jo potom. Zatlač, zatlač ty tam za mnou, zatlač, zaber. Jo, občas se to koukám sekne. Ale jestli pak do mě drcne, že se to pohne. Když přijde, tak ťukne a jedeme. Šli by se do bočnic ty dvě sekvoje. Škoda říct, že bych to vesl na jenom autě, že jo? Na věsu s bočnicemi. Stejně bych musel, by byla jistota hodit přes to pšandy, ale přes to hodit nejdou, bohužel. Jak to vypadá? Hele, už jsme tady u konce. Téměř. Ještě tamhle jeden dolík. Tady jeden dolíček a máme skoro vyhráno. Vlastně tam ještě jak jsou ty trubky, tak tam je taky blátíčko, ale už bez vody. Tak ještě tohle přebrodit. Kdyby aspoň ta zvedačka byla hnaná, ale ta hnaná není, tak nemá ani cenu ji pokládat, protože mi vůbec nepomůže. Tak, hele, já to vidím už takhle, že bychom mohli zrychlit. OK. Zrychlujeme, super. Tak zrychlíme ještě víc. Super, zrychlujeme, výborně. Tak už jenom ten kopeček. Zazvoníme na zvoneček a pohádky je koneček. Hele, ty vole, ten teda nejede zrovna nejlíp, ideální stopu, koukám. Pičák. Ještě tady je loužička. Aha, na to jsem nějak zapomněl. Žádný vypínání motoru, jedeme dál. Dobře. Bez pomalení jsme to projeli. Super. Ještě tohle blátičko a jsme tam. Ježi těm kocourům hrabe, to je hrůza. Ty vole, tak ten to měl jen tak tak. Málem padl na bok. Ubírat se mi ani nechce, aby nespomalil. Tam zaber za mnou, zaber, zaber. No, já dám asi normální rychlost. Tam je to, ty brdě. Tam je to tak, tak teda, teď na to koukám. Hele, on dal frajer dvojku, dobře, tak dáme háčko. Dáme rychlej převod. Rychlou dvojku či trojku. Jsme tady. Já tu kluka musím obět. To nevím, jestli jsme to objeli. To nevím, jestli to s ním dá. Jo, trošku to odrbem.
Pohoda. Menší odrbání. Tady tě zase stejně rezatý jako čuba, tak to je jedno. Aspoň odčistím rez, kdyby to pak chtěli náhodou někdo lakovat v budoucnu. Tady ten tak tak a tady ten druhý už asi nemá šanci. Já ho odpojím, to bude lepší. Tak jsme tady, máte tady první sekvoj. Pne motor, kola se stále točí. Skočíme do frejtra, no ten má ještě 42%. Převod na předek mu zůstal zaplej, to jsem rád. Když se to vypínalo, pak od nějaký doby už to zůstává zaplý, což je bezva. Že to vývojáři upravili. Aspoň něco. Správa nákladu. Další sekvoj. Výborně. Máme to hotový. Skvělá práce na tomto úlovku. Určitě jsme rádi, že jste nic nepoškodili. Děkujeme, že jste pro nás tuto práci udělali. Jsme rádi taky, ano. Do beachwardu dřevěný prkna, válcový plech a náhradní díly. Dřevěný prkna na tomhle dvoje vozí dřevěný prkna je docela nesmysl. To asi sem budu muset pozvat nějaký jiný auto. Hleda, že bych na to jedno hodil dvoje prkna, zajel pro plech a náhradní díly. A kde to máme? Tady všude možně. Náhradní díly. A tady je plech. Takže všecko tady je. Ještě mě tam zůstane na pozice volná. Ale to si necháme zase na příště. Uvidíme, jestli pojedu s tímhle nebo s něčím jiným. Ale zás, když už to mám... Ale to jsou 4 pozice a tady můžu vzít klidně Twin Steera. Uvidím. Chce to trošku měnit auta, že jo? Tak jo, dneska je to všecko. Mějte se a uvidíme se příště. Čus.